Mám to diglo, vole. Mě to rozstřelil. Jasný, hovno, fakt jo. Ježíš, to je debil, ty vole, to není možný, ty vole. Podívej se na něj, ty vole. Nějaký debil, aj trošku šumí, ty vole. Asi vrátný zřejmě, ty vole. Do desítky, vole! Ty vole. Dáš si, víš? Počkej, držíš to, ne? Co se ožíráš, co? To víš, vole. Musí být. Na facku. To je jasný. Jak bys, víš? Přízeň mi, prosím. Přízeň, prosím. Lemur, ty tak to lemur, ne, vole, ta opice, vole, černým ksichtem, ne, ty To je vole. lemur, jo. A to není lemur, vole. Co ty říkám, že to není lemur, vole. Do dvojky, vole. Šup, dělej. To je ještě tak ksichtí, vole, se nevíš, ne? Ty vole, tak si měl, že jsem udělal, máš se na to pěknou A jak ti čo, vole? Tak to je jasnej, ty vole. A co to máš na číslo, vole? Jak 7, vole? 2 jsme řekli, ne? Kurva, vole. Zastavuj, Jak se vole, co to je, do prdele? Paní, jo. Nevím, že jste skoro. Už si slušně. Nemyslí ve správně. A já vás myslíš. Co mi nevějí, ty vole. Ty, co je? Ty, proč stojíme? Co to je? Ty vole? Já máme fakt stojíme. No fakt stojíme, ty v 600, jo? Strojovno. 5. stojíme. Jo. Dobře. Počkáme. No co čumíš? Co bude jako? Počkáme. To není možný, počkáme. Ty vole mě blbě. To je Michale? Co ti je? Tak dělej něco. No ale co mám jako asi dělat? Já nevím. Ježmarja, Michale, ale... Tyve, tak jako na co tu vůbec čekáme, kurva? Tak řekni něco, ty vole. Ty vole, víš co, pust mě k tomu. Co to není možný, to jsi vadnej, ne, ty vole? Prdele. Co, ty vole? Halo? Halo? Ty vole, to si děláš prdel, ne? Teď to je hluchý, ty vole. Prdele. To je, ty vole, Michale, ty vole. Ty vole, Michale, ty vole. Michale. No prdele, co budeme dělat, ty jo? Ty vole, Michale. Ty vole.
Dobrý, už jedeme. Dobrý, super. Takže ty jsi to na nás celý nahrál, jo? Ty demente! Tam něco?